Zdravím všechny, vítám vás u tohoto z toho videa. Vím, že je docela ještě na ně brzo ho dělat, ale zase na druhou stranu, ono zas do konce roku toho tolik nezbývá. A potom, po, až nový rok, po novém roce se mi to dělat úplně nechce. že mi to, bude, mi to přijde, že to bude pozdě. A to je shrnutí roku 2020. A myslím tím celkově jako tenhle ten kanál a tak dále, když se podíváme jenom v rychlosti na toto video, který jsem dělal před rokem, tak před rokem... Přesněji 3. 1. 2020, 3. 1. 2020. tak jsem dělal video, kde jsem to všechno schrnul. A když se můžeme, můžeme na to podívat, kam jsme se v podstatě za ten rok dostali, uh, takhle, uh, úplně jsem začal s kanálem někdy v, v květnu, ne teda v květnu, co mělo zapytomosti, v lednu 2018. V lednu 2018 jsem začal s tímhle svým kanálem, dělal jsem tam různý streamy a tak dále. A za tenhle ten rok, my jsme se posunuli o 50 odběratelů. Opravdu o 50 odběratelů, je to neskutečně málo. Hlavně z toho důvodu, že tak rok až dva, spíš dva, dva roky před tím, ano dva roky před tím, pokud možná někdo ví, tak jsem, za, tak jsem měl účet recenzák, co se to jmenovalo. Jo, určitě se už, jste určitě o tom několikrát slyšeli, uh, kde vlastně, uh, jste o tom určitě slyšeli, uh, kde vlastně jsem to už několikrát jako říkal, mluvil o tom kanálu a tak dále. Je tady 103 odběratelů, ono to nějak leze dolů, netuším z jakého důvodu, ale bylo tam nějaký 120 až 130, 120 odběratelů. A tohle z toho, kde vlastně byly různý to, 100, prostě nakresl kámoš, já se nám dám prostě na pozadí takovou pitomost, ale tohle to normálně prostě byl můj kanál, kde jsem na něj točil necelý půl rok a za necelý půl rok já jsem dokázal nazbírat přes 100 odběratelů. Za třeba za pět měsíců jsem měl prostě 100 odběratelů. Což když si vezmu, oproti tomu, jak to vypadá tady, že jsem prostě měl 49 odběratelů, vlastně 50, jsem to konce dal i pryč, jo, za poslední 28 dnů, to je prostě měsíc a za ten měsíc se stalo prostě to, že mi dal pryč Týpek, nějaký týpek měl proč jeden sub, kámo. A to je prostě to, co se stalo za ten rok, jo. Ne, ne za rok, za ten měsíc. Takže v podstatě v té době jsme byli fakt jako hodně, hodně pozadu. Moc se to nerozíželo 50 sabů za rok je fakt málo. To je fakt málo. A... Takže nějak tak. Měli jsme nějakých 365 uh, zhlídnutí za měsíc, což v podstatě odpovídalo nějakému tomu celkově, jako by tím ostatním měsícům. A když se podíváme teď, jak jsme na tom za rok další rok, jo, za ani ne, ne celý, tak máme, tady se měli teda 49 odběratelů, tady je 365, tady se ujíme semhle, tak máme 191 odběratelů a 1,8 tisíce zhlednutí za, za, měsíc. Což když si vezmeme, tak je v obrovitánský rozdíl. Vemte si, že za jeden rok se měli 50 odběratelů a 360 average zhlednutí za, za e, měsíc a teď máme 1,8 tisíce a 191 sabů. Jak se to dnes skutečně prostě zvýšilo? Mlám se trošku rýmu, jak jsem se potřeboval smrkat. Takže vidíte ten obrovitánský rozdíl. Máme dva, 28 odběratelů. To je v, za poslední 28 dnů. Což je prostě půlka lidí, co prostě dalo odběr minulý rok a trvalo to půl roku, řekněme třeba. Než těch 28, 28, lidí dalo prostě ten, ten odběr. Takže opravdu poslední mu se to strašně rozil a za to vám chci strašně poděkovat. Pokud bychom stihli dát 200 sabů, do konce roku bylo by to výborný, protože to je trojnásobný nárůst odběratelů jako minulý rok. Jo. Což je fakt neskutečný, 191 odběratelů je fakt hodně. Vím, že pár lidí e, dávalo jakoby, odběr z více účtů, takže v reálu jsme třeba na nějakých třeba 180, 85, 180 až 185. Takže řekněme, že tam, ale i tak je to prostě strašně moc, strašně moc lidí. A jsem strašně rád, že vás to baví. Jo. V té době taky prostě na streamu byli jen třeba jeden, dva lidi. Prostě za celou dobu, nebo tři lidi teď on tady prostě na blitz streamech, prostě tam taháme čísla jako svině, třeba 12, 13, prostě 14 lidí prostě v píku, nebo třeba 16, 17 v píku, což je fakt neskutečný a opravdu strašně se to rozhodlo a chci za to strašně moc poděkovat. Takže celkově, jak jsme se prostě posunuli, tak je to neskutečný. Fakt za jeden rok jsme prostě nabrali trojnásobek toho, co jsme nabrali prostě rok předtím, nebo minulý rok. Což je fakt neskutečný. A když se fakt pojeme na tohle, to je prostě chcíplej na jak svině. Kámo, za rok prostě je tohle Jo, za rok je takové, takovýhle výsledek, rok práce a je takovýhle výsledek. Ano, ty videa nebyly každý den, nebo každý, každý den, no, každý den, no, den fakt nejsou, ani teď nejsou, ale uh, nebyly, Teď uh, teďkom vlastně jsou takhle, průměrně, když je čas a je všechno v pohodě, tak je video v pondělí, ve středu nějaký replay plus stream do toho, což jsou v podstatě maximum, co může být, nebo v podstatě ne, maximum, ale by, že co by jako v průměru je, tak je třeba prostě jedno až dvě videa do týdne, plus třeba stream, když je čas, po případě víc těch streamů. Jo. A tady v této tý době já jsem právě že streamoval takže jsem dával jenom jeden stream v týdnu. A co se týče videí, tak tam to taky moc nejelo. Takže přes ty streamy se to těžko tahal a navíc jsem streamoval někdy třeba od 3 do 4 ve středu odpoledne. Protože prostě to jsem měl ten čas. Takže to neměl moc velký, moc velký, úspěch. A opravdu v té době 26 lidnutí a 4 lajky ještě s mým lajkem není úplně jako to, co bych jsem si samozřejmě uh, Samozřejmě přála. Ten zvuk toho mikrofonu, myslím, že to ještě nebyl ten nový, nebo byl nějak na hovno nastavený, ale opravdu, ale opravdu, uh, to je pravda, to je pravda, Darabo to hodně natahal ale jo, prostě celkově je to takový dost chcíplý. Ta doba sledování, tady vlastně, když se podíváte, tak tady je 170, tam je takhle, že to není, jakoby je to rozdíl samozřejmě, ale ne zas takovej, je to z toho důvodu, to, toho, toho se hlavně tahá na streamech, jo, tam je třeba 5 lidí nebo 10 lidí, co se dívá hodinu a už prostě to je 10 hodin prostě k době sledování. Takže když ten stream třeba trvá 2 hodiny a lidi tam přijdou, odejdou a takhle, tak třeba dohromady ta doba sledování bývá třeba 9 hodin. Což prostě naskočí sem, takže bych fakt streamoval hodně často tak tady prostě jsou neskutečné čísla. A to, není zase tak důležitá, důležitá část, ale spíš ta důležitější je tohle 1,8 tisíce, což je obrovský skok. Vlastně nejvíc jsme měli asi 1,2 nebo 3 a najednou tady prostě 1,8 Což je obrovský skok. Takže nějak tak. No, když se teď podíváme přesně trošku na ty videa, kde vlastně tady si můžete všimnout, co tady v podstatě je. Tady jsem akorát nadával, nebo dával můj názor na blízko, nevím, jestli to budu vydávat. Tady jsou první bedny, druhý bedny, po jsem posral. 25 minut jsem, měl, jsem to točil. mi se uložili jenom ten, ten, čas, protože pak mi došlo místo na disku, vole, mi to absolutně jako neukázalo, hele, sorry, jako nám to kam uložit, vole, a, a vyhři si to nějak, tak jsem pak promazal několik věcí, najednou jsem měl 150 giga, takže bohužel ty bedny nebyly, nicméně co se týče těch beden, můžu to říct rovnou, co tam bylo, uh, z, tím, z těch, z nepadlo nic, to bylo na tom knížetě 11 beren, jako bez těch velkých tanků. A tady padla i sukáčko a... Co bylo toto druhý? Ježíš Maria. Jo, g -Saur. Potom plno dalších tanků, nějakých 33k goldů, všechny ty low tier tanky, asi 3 mega, 4 mega kreditů a takovéhle věci. A možná ještě budu nějaký otvírat, uvidíme, nicméně tak nějak to teda dopadlo. Ale když se teda pojďme na ty videa, tak když se na to podíváme, tak v podstatě, aby to bylo v pohodě zhlídnutí na to, kolik máte odběratelů, tak pokud nejste let's player, nebo není to u let's playera, tak většinou, pokud máte čtvrtinu až třetinu odběratelů zhlídnutí, tak je to v pohodě. Máme teda necelých 200 sabů, tudíž v podstatě v pohodě je třeba, řekněme, třeba kolem 50 zhlídnutí. Co když se podíváme, tak to v celku, tak to v celku splňujeme. Jo, proč se třeba na to podíváme, tak tady ty replaye, ty se tady docela drží spíš kolem ty 40, -ky. Až ty padesátky, průměrně, ale hlavní, co je náplň toho kanálu, tak jsou recenze. A když se pojďme na ty recenze, tak to je opravdu obrovský skok. 94 zhlídnutí, 151, 210, 237. Jo. Tady můžu se jenom koukat na ty velký čísla, prostě se tam to všechno padne, že jo. STBčko recenze, 130, 130, 130 zhlídnutí, 160 zhlídnutí. a ty lajky jsou taky na tom super, jo. Prostě třeba jeden dislike. Ano, přidávám si lajky, no, na video, tak <laughs> to je stejně úplně jedno. Ale hlavně je, že prostě fakt tady jediný, kde fakt nejvíc dislikeů. Je tohle video, dva dislajky, víc prostě není a za to jsem strašně rád, že vás to strašně baví, nebo ne strašně, ale že vás to baví a za to já jsem strašně rád a rozhodně to prostě, že ne, že ne strašně moc dopředu, protože kdyby samozřejmě tam bylo vle půl na půl lajky, lajky dislikey, tak se na to samozřejmě vyser. Takže když se na to podíváte, tak opravdu tady to má obrovitánský, obrovitánský úspěch ty, tyhle, ty, hlavně ty recenze, ty ostatní videa, replay a tak dále, ty jsou trošku slabší, ale to je úplně jasný, jo, kolem ty 50, když se podíváme fakt na ty, na ty, recenze, těch zajímavých tanků, tak prostě, když se na to pojáte i tady ty recenze, prostě ne tak zajímavý tanky dva a stejně prostě ty z lidí to má, jo, třeba recenze je 7 Jeden ze nejzákladnějších tanků, prostě 125 zhlídnutí. Jo. Ale pak třeba tady zase double barrel, prostě replay z vodka, který prostě v té době to nebyla moc velká, jako baseka ještě těch lidí z vodka, teď už se to docela zvyšuje. Uh, tak uh, třeba 21 z to má. Což je málo docela, jo. Ale zase potom je tady blízko a tam už prostě to samozřejmě leze samozřejmě, samozřejmě vejš. Jo, tady třeba, tady třeba hodnocený bitvy zase. Z Blicka, T57 je recenze, jede to, recenze na tohleto, jede to prostě. Jo, když to je prostě z Blicka, po případě recenze, recenze má vždycky nejvíc zlídnutí, a když je to z Blicka, tak to má vždycky hodně zlídnutí. Jo, protože tady hlavně ta bejska těch lidí uh, jsou hlavně právě, že z toho Blicka a z toho vodka za stolik, ne. A ne všichni se samozřejmě koukají na, na, i na jedno, i na druhý. Takže, takže tak. No, když se teda na to podíváme, já jsem se koukal, kámo, já mám, já mám nějakých, počkej. Mám telefon tady. Kámo, já mám asi nějakých 130 videí, kámo. Nechápu, jak jsem to dokázal toli, toho tolik nabrat, ale minule jsem se koukal na nějaký, na nějaký videa. 138 videí, kámo, 138 videí, jako to je hodně, kámo jako upřímně řečeno, já bych řekl, že třeba tak 60 videí. A on, když si to vezme, tak mu nech je fakt hodně, no. Za tu dobu se to nazbíralo, no, když se na to pojáme třeba tady. Hodně veliký úspěch. Měli tyhle z ty mapy. Jak hrát mapy ve Vodblitz? 320 z má první díl a má 25 lajků a ani jeden dislike. Jo. A to byla fakt jenom na zkoušku, že jsem to prostě zkusil, jestli bude bavit, zajímat. 145 znutí, druhý díl prostě, tady ty lajky jsou trošku horší, ale to je úplně jedno, jako takhle ty lajky to je vedlejší věc, ale hlavně je to zhlídnutí, jo. Prostě 4, 145 znutí, 133, recenz na EVBčko, už tam prostě lezeme přes stovečku. Čtvrtý díl už to trošku skomíralo, ale prostě ten první díl, jak to má 320 zhlídnutí, což je prostě obrovský ranec, jo. E, po případě, když se prostě pojáme třeba tady, já nevím, na tady vlastně potom, tady jsou nějaký ty, a tady prostě vole video, já jsem tohle video základy v Solid Edge, je to úplně jako jiný video, který tam má s, ním, s tím, kanálem nic společného, má to prostě 14 z což je fakt z, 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 obrovský číslo, ale já jsem to stáhnul z toho důvodu, že v podstatě ono, ty lidi na to koukali úplně z jiného účelu, ne prostě, že to jsou sledova, lidi, co sledují ten, ten kanál, ale co, lidi, co prostě se s tím, na, tím chtěli naučit, že jo, a já prostě, když jsem s tím pracoval, nevím, třeba tři měsíce a už jsem prostě na to dělal jako nějaký návodový videa, není to úplně ono, jo, není to úplně ono a teď, kdybych fakt měl dělat, nějaký návodový video, ani sám bych se teď na to netroufl, jo, protože prostě jak všechno zjišťuju, kolik tam toho všeho je a tak dále, tak v tom videu jsem udělal úplný, úplný hovno prostě, jo, je sice pěkný začátek, ale jakoby stejně za stolik to nepomůže, takže jsem to prostě stáhnu. No a potom tady je vlastně recenze na proč je to 436 zhlínutí, to je vlastně nejvíc, nejvíc, nejvíc co má zhlínutí recenze, pak jsou tam potom, tady je potom myslím ten standard, ale pak jsou tam ještě nějaký, nějaký další recenze, které mají fakt hodně, 150 zhlínutí, 113, má 18 lajků, což je fakt hodně, tady potom ta pantra, vlastně tady byly recenze na všechny ty tři, když se na to podíváme, tak v podstatě není to špatný úspěch, ale nebyť toho desítkového pročeta, který za prvě to tady o mnoho díl, ale mnohem větší úspěch, minimálně mnohem větší jakoby nájezd úspěchu, tak měl Sheridan, teda Sheridan, ten uh, Kranwagen. Samozřejmě prostě to byla nová linie, že jo, zajímalo to lidí víc a tak dál a taky víc lidí o mě vědělo. V tohle to je právě ta doba, kdy já jsem měl třeba, Jde, teď plácnu, kolik jsem mohl mít, <laughs> 40 sabů. 40 sabů, že jo, a nazbíral to pro prostě saký takže ono, Hlavně jde o to, že prostě tady, to z toho hodí oznámení prostě 190 lidem, v té době to hodilo oznámení 40 a ten zbytek si to dohledal, takže, takže tak. Leopard taky 200, 270, to je taky obrovský ranes, taky prostě krásný lajky a tak dále. A potom tady vlastně to je úplně první video, který jsem jako vydával, no, tak taky nějaký úspěch má. PUBG jsem tady dával potom první recenze, bylo teda na Parebengo, uh, což, což bylo super, potom 121 B -čko a pak teda ten Leopard a tak dále. Takže nějak teda takhle to vypadalo, uh, vlastně s, uh, takou, jakoby toho, z takovou historii toho kanálu, což si samozřejmě můžete dohledat sami a tak dále. Nicméně se podíváme ještě tady, to, to není všechno, co je na tom kanále, oni se totiž počí, počítají testy živě. A tady toho je v obrovský, v obrovský množství. Takže, uh, takže tak, nicméně můžete vidět, že ča, ča, částečně zablokováno <coughs> je to z toho důvodu, že tam pouštím písničky. Jo, je tam z toho důvodu, že pouštím písničky, nebo může být červený to oko přeškrtlí, myslím, že je. a to je zablokováno, protože tam prostě nějaká copyright, copyright songa, kterou stačí prostě jenom tu část vystřihnout zvuk, nebo, nebo nějak tam prostě poštelovat a můžete to nechat, já to vždycky mažu, když to tam píše, protože ono to je zbytečný, zbytečný, zbytečný sraní s tím. Takže nějak tak, tady poslední nebo se nepoštěl songy, což jste si určitě a taky to leze. Tyhle ty jsou tady z toho důvodu, že hlavně ono, tady 38 lajků, to, to tam jsme vyhypovali, reálně tam je něco přes 20, asi tak 25, uh, Zbytnek už bylo jenom z více účtů od, od dvou týpků, co akorát tam pustili ty lajky. Takže, takže tak. Ale ty zlnutí jsou tam hlavně z toho důvodu takovýhle, protože prostě týpek odejde, pak se třeba vrátí, že jo, nebo prostě oznámí místo 190 lidem, prostě přijde z nich třeba dohromady třeba 50 lidí a prostě nebo třeba 40 a prostě přijdou, řeknou čau, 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 jo, jsou tam chvíli zase jdou pryč, zase pozdraví, třeba jdou tam jenom pozdraví nebo takhle, prostě zapne, vypne a už se prostě přičte další zhlídnutí. Takže těch 140 je prostě zhlídnutí tak, že se prostě někdo odpojí, pak, nebo že se někdo připojí, pak třeba klidně hned odpojí a už se počítá to zhlídnutí. Takže z toho důvodu tady u z těch jsou takový, dá se říci v otovkách, velký zhlídnutí, no. Které vlastně to bylo jenom, já jsem to potom vypínalo, vlastně, a pak jsem šel ten stream, protože je tam tak málo. Ale opravdu tady u těchhle z těch streamů je velký zhlídnutí hlavně z toho důvodu, že um, to prostě, jak jsem říkal, tím způsobem. No, já si myslím, že asi takhle to je k tomu všechno, ještě bychom se mohli v rychlosti podívat na, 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 na analýzy. Jak jsme na tom? Uh, určitě nějaký neznal, už jsem to vysvětlil milionkrát, ale vysvětlím to znovu. Uh, nemám žádný odhadovaný tržby nebo žádný zpeněžení, protože když se na to, se to podíváme, tak potřebujete mít tisíc sabů nebo tisíc odběratelů a nějakých čtyři tisíce veřejně osledovaných hodin. Netuším, co to je přesně, protože myslím si, že to číslo, jak tam bylo, třeba těch 100, 170, uh, tam úplně není ale jako je to úplně jedno, protože to stejně jde před těma sabama, takže ono by to mělo dojet tak nějak zhruba na stejno, jo, že to, takže je mi v celku úplně jedno, co to bude. Takže prostě až budu mít tisíc sabů, budu mít tohle z toho, tak pak se mi spo, nebo si budu moc zprovoznit to zpeněžení. Ono stejně teď by to neměl moc velký smysl, protože je zhruba přepočtu jedno euro za tisíc zhlídnutí, takže já bych sem z toho z toho měl třeba, nevím, 40-50 korun, což jako není za stolik, ale myslím si, že ono by to ještě hodně se potom stáhlo, takže myslím si, že bych jako fakt měsíčně z toho YouTube měl třeba jim 30 korun, což prostě nemá velký význam. A když potom budu mít prostě třeba 10 000 zhrnutí při, tisíci, des, při tisíci sabech, tak to už to hodí nějaký ten dukoš, nějaký ten dukát větší. Takže tak. Uh, takže teda z těch analýz, teda, takže tady odhadované tržby nejsou teda napsané. Je tady 92 zhrnutí za poslední 48 hodin, což je velice pěkný. A když se podíváme teda za celou dobu, jak jsme na tom, tak tady je 13,6 tisíce zhlídnutí, je to od prosince 2018, proč zrovna od té doby. Jo, takže tam se teda nepočítá, počkej, tam se nepočítá, rok se nepočítá, nevím za kýho důvodu, ale nepočítá se rok, tohle je zhlídnutí za asi za celý rok, protože rok se nepočítá, to bude asi jenom, protože tady to je do roku prosinec 2018 a já jsem začínal někdy v lednu 2018, to je prostě před rokem, takže nevím, z jakého důvodu to tady je. nicméně nevadí. Takhle nějak se teda na tom ty zhlídnutí. A tady potom vlastně můžete vidět, jak to tam vlastně. Jo, ještě tady vlastně stream necelých 420 zhlídnutí má, má bys, který jsem mohl hrál, Ještě špatný a všechno celé to zahovno. Takže nevím, jako, jako, jak to mělo takový úspěch. Nicméně, nicméně asi tak. Teď tady hodně zase furt je, ta s má taky docela do, a ten Kranwagen samozřejmě teď ještě furt je v plusu, protože samozřejmě, že jo, ještě furt je to v úzovkách nový tank, nově přidaný, je to třeba měsíc a půl, co to přidali, ale furt je to nový. Furt do lidi zajímá, třeba chtěli, něco do expit, neměli často expit a tak dále. Takže to rozhodně půjde nahoru a myslím si, že ten Kranwagen třeba za měsíc, Uh, rozhodně třeba prostě, tam už má nějakých nějaký 250 nebo kolik to bylo, tak kolem těch tří stovky si myslím, že do měsíce to mít určitě bude. Nic ale, je to docela dlouhý video, ale myslím, že jsem skronil asi tak všechno, co, co, tady bylo takhle nějak k tomu, uh, co mi přišlo zajímavý. Ty jste kecací, docela rád, takže... Takže tak, nicméně chtěl bych moc poděkovat všem, co mi dali, co mi dali odběr, co mě nějakým způsobem podporují, Uh, myslím těmu fakt úplně všechny, moc děkuji lidem co chodí na streamy, uh, všichni ví o kterých, uh, o kterých mluvím, ať se třeba jenom zastavit a pozdravit, nebo, nebo, uh, nebo tam pobít chvíli díl, všem moc za to děkuju, uh, doufám, že se vám to bude líbit a nadále ta tvorba toho z toho kanálu, doufám, že dáme do konce roku těch 200 subů, bylo by to zajímavý, nicméně pokud se to nestane, tak jako to vůbec nevadí a nějaký uvidíme, jak to prostě bude vypadat dál. Teďkon hodně se to samozřejmě ovlivnilo tou koronou, že prostě všichni jsme byli doma tak dál, takže na ty videa bylo víc času a tak dále, to samozřejmě taky. Proč se to teďkon zase jako tolik rozjelo, nebo tolik rozjelo a takže tak. Nicméně uvidíme teda příští rok, jak to bude vypadat. Doufám, že příští rok se posuneme třeba aspoň o těch 100 sabů, nebo 200 sabů, uvidíme, uvidíme jak to, jak, to, bude samozřejmě pokračovat dál. Samozřejmě v plánu mám pokračovat dál, bohužel streamy teď úplně nebudou. <coughs> Přes Vánoce nečekejte, že by tam byla nějaká prostě obrovská aktivita. Tam opravdu, opravdu nebude. Mám přitočených pár videí, takže by to mělo vystačit na nějakou dobu a teda tak. Nic ale, tohle to bude ode mě teda všechno, doufám, že se vám teda líbilo, uh, video líbilo, pokud vám můžete zanechat like, po případě odběr, mějte se krásně a zatím čus.